Já vás tu zdravím u natáčení Contry. Čili je to tohle hra z roku 1988. A já mám špatné FPS, to je špatné, já to budu muset, moment. Dobré, už mi to jde lépe. Tak jo, takže. Kdysi dávno za hory a doly žil muž s udatným jménem Viridá. A ten byl moc velmi a velmi, jak to říci, byla to tehdejší vědma a ta kázala, Ježišmarja, sebral Fko, no to jsem rád. A ta kázala a chodila z vesnice do vesnice a radila, že pokud Tejr nedohraje kontru bez úmrtí, tak je svět navždycky ztracen. Jak víte, dnešní ekonomická situace se tomu naklání. Tady nepracujícím cikánům dávají peníze a těžce dřícím lidem je naopak berou. Takže je na mě, abych zachránil situaci. Tak jo, tam zničíme děla. Nebudu vám vyprávět žádné příběhy z této hry, co se tu děje, nemá to smysl, tohle je hra prostě, u které se má člověk bavit a jen se u ní bavit, jenom. Škoda, že jsem si nedal život, nedal jsem 20 000, kolik mám skóre, počkat. What? Teď mám 20 000? 27 000? I to, že za první skóre se mi podařilo dát 68 000. To bylo, když jsem tohle ještě ovládal teďka tuto hru. Ježišmarja. Erko, pojď sem. Naprosto neovládám. Taky to uvidíte, až chcípnu určitě v druhém kole, v třetím, tohle je druhé, ale ono i tady chcípnu, já už to vidím, že mě zabije nějaký cigán, tady skočí 360 trickshot do ucha. Tak. Tak jo, to nemusíme ničit tam nahoře vůbec. Stačí si stopnout takhle sem, ono to nestřílí tak hodně do stran. Ale také to nestřílí jenom rovně, on to třeba ukáží tady. Víte, že po mně budou všichni střílet. On teďka si se střílí rovně, ale teďka vidíte, že střílí do strany. Jenom prostě to nemám až takové úhly, do kterých to může střílet. Takže, je to další boss. Doufám, že u něj hnedka nechcípnu, tyjo. Tady u tohle bosse jsem chcípal snad minimálně, tyjo. Ty, i u prvního bossa jsem chcípal víc než tady, takže... Jestli tu umřu, tak... Tak mě najdete zahrabeného zaživa u potoka. A vlastnoručně jsem se zahrabal. Takže... Nejsem žádný Chuck Norris, ale... Takže... Tak, vidíte, další boss spokořen a potupněn. Nepočkat, teď já mám život, tak co řeším? Teďka na to koukám, že tam místo dvou mám tři. Super, takže přeskočíme a jdem do nejhoršího levelu z celé hry. Pro některé je to nejhorší, pro mě už je to docela oblíbený level. V mládí, já jsem ještě furt, dalo by se říct mladý, ale již už cítím pocit nostalgie u her. Tak, no, když už vůbec ten pocit cítím, tak to už asi ta krásná léta dětství někde zmizela v dáli. Ne, moje nesmrtelnost! Aha. Tak jsem právě jak idiot ztratil nesmrtelnost, takže budu muset to dávat trošku s trošku opatrností. Umři, tady to esko nechci brát. Ty vole, tohle tak nesnáším. Tak, teďka tamhle to zabiju. Tady to zabiju. Tady tebe zabiju, teďka jak to udělat. Tady to nejdřív zničím. Tak super. Teďka teprve toto a dobré, můžem, ježiš. Ještě, že jsem nevyskočil, to už bych tam dole měl prázdno a zabil se, vidíte? Ne, dobré, to bych ještě přežil asi. No takhle, ty vole, už bych nepřežil. Já s toho mám opět to tady nervové, ty...
Já z toho mám nervy na pochodu z téhle hry a vždycky jsem z ní byl úplně vynervený. Když jsme to s kamošem na starém z Microgenius 500, IQ 502, jsme toto dávali, to je polská napodobení a NES. Úplně stejné hry na to jsou úplně, jenom to prostě jinak vypadá, neslo to jiné jméno, mělo to trošku jinačí, mělo to slabší čipy, protože myslím, že přesné NES tady nebylo, tady byl Famicom, co já vím. Já už si to moc nepamatuju, ty staré konzole, ale mám slíbené NESko od kamoše, které dostanu po přijímačkách, až je dodělám, takže se na to těším fakt úplně jak... Jak já nevím na co. Tak pojď. Skákací žávo, takže nejdřív zničíme tyto dvě. Žádné granáty, tady nebudou, umři. Zomrý. Tak, můžeme pokračovat. Já doufám, že jediné v co doufám, takže nechcípnu tady v tomhle kole. Protože potom už to je jednoduché, jo? Potom už ty kola jsou fakt úplně jednoduché, i když v posledním kole tam bych mohl chcípnout. Jinak prostě nemůžu chcípnout. Ty čtyři kola jsou strašně těžké, pak jsou jednoduché a pak poslední kolo je těžké. Takže slyšeli jste, že mám další život. Což je super, to je dělo, to zničím hnedka, připadně nestřelo, tady bude zase s těma válečkama. To je zničeno, tady poběží, to je R-ko, že? Pojď, dobré. R-ko znamená rychlost, že máme větší rychlost zbraně. Není to od písmena R, je to, já nevím, S-ko už je Spread Gun, takže jakoby tohle, tu co mám, protože to je nejsilnější zbraň, s tím pokryjete velikou plochu, máte, tak, pojď. Ježišmarna, já se tady tohohle vždycky bál, já to neumím totiž ještě do toho stíhat ty idioty, co tam vzadu skáčou. F-ko neberu, to je blbá zbraň. Tak, ty zomřeš. Taky zomřeš. Ty, já mám, jsem zomřel, já nevadí. Tak. Takže zničíme, vidíte, že to je úplně podobné. A tady je boss už trošku vytuněnější, jak předešlý. Kterého já nemám rád, ale ty panáčky, jak tady jsou, ty fakt úplně nenávidím. Tak dobré, modří panáčci už jsou v cajku a teďka už jsou tu bossové. Nebo boss, on je rozdělen na, dalo by se říct, ty vole. Vidíte, že po nás zase takové naváděné střely. Já fakt nevím, jak oni to mohli dřív ty starý Vietnamci programovat, ty jo. Já fakticky nechápu, jo. Teď co bych, to by nenaprogramoval nikdo z vás, přiznejme si to. Teď, aby vás pronásledovali nějaké střely. A ještě aby se to točilo, dělalo to animace. Ježišmarja, ty vole, já to fakt nechápu, jak tohle v té době mohli dělat, to je prostě pro mě nepochopitelné. No, v dnešní době se ani nedivím, to asi tam je nějaký aka Ubisoft, usmyslí, že udělá aka hru, aka nahází tam nějaké příkazové řádky do textáku, nahází tomu nějaké aka postižené textury a myslí, že udělali hru, jo. Takže, tady tenhle level nemám rád. Já tam nebudu skákat, protože už tady hodně stříletí hletí. A střílí až tři rány za sebou a... Tak, snížek zase začal padat. A mi to je fakt nepříjemné, jo? Ono to je někdy až fakt úplně skličující, když vy tam ničíte dělo. A teďka mám tam tihletí šašci, začnu střílet prostě dozad, jo? A vy musíte stíhat tři věci. To je ty výbušné blbosti, tady poletí tři věci, takže... Ne. A do hajzlu, no, nevadí. Tak, chcipním. Ježiš! Pane bože! No, tak to jsem pokazil. No, to... Teďka to začnu kazit furt. No tohle ne. S-ko, kde bude S-ko nejbližší? No tyjo, to je nejbližší S-ko. Kdo ví, ty kde? Nejbližší S-ko. Ty to nedám ani tyhle tanky, ty vole, to se nedá, když nemám S-ko. Bude to mačka jak blázen. Opět si to bolí ruka. Umři. Oh, dobré. Takže styl, fakt takové blbosti, já jsem to...
Já jsem nechtěl jít do strany, ale nevadí, no. Se dá dělat, teďka se k vládě dostane další Kalousek, další Nečas. Česká republika teďka na mě bude celá nasraná, že já jsem tu chcípl. Nevadí, no. Takže já zase mačkám úplně rychlostí ultra naspeedovaného Aziata. Doufám, že nesnáším tady ty stresové situace. No vidíte, když on takhle běží dozad, to je úplně nejvíc na prd. Ty když ještě střílí, přestane střílet a pak se rozeběhne, tak tohle elko to rozhodně brát nebudu. A vy nemůžete vstát, abyste to zastřelili. Z druhé strany dva střílí tohle dělom, takže prostě se nemůžete rozhodnout, je tam panika. Teďka oni ještě střílejí tak prokličkovatelně, že prostě se to nedá. Takže tady je boss, nevím jak ho dám s tou zbraní, ale pokusím se, jo. No ty vole, já nevím, mě štve, že jsem umřel, no. Kdybych neumřel, tak je to v omrtě jednodušší. Já to aspoň chci dát, já nechci umřít, jo, já to dám na jeden zátah, ale prostě budu se tak dlouho snažit, dokud to dám bez jediného umrtí. Ten nejlepší soundtrack, ježiš. A co tomu panáčkovi teďka byl, mi řekněte. OK, takže nemáme nic, to je elko, to ani brát nebudu, tady vidíte tyhle ty plameny. To je nejobhavanější nepřítel v tomhle levelu. Plameny. Kdo by to byl řekl, že u hlavní nepřítel v tomto levelu budou plameny, ale je tomu tak a je to hodně otravný. A tady je nejhorší část, tady jsem vždycky nevěděl, jak to udělat, to je úplně stejně jak vyřída. Takže já to dělám jiným způsobem, já to dělám, doufám, že se mi povede. Ty vole, no ty vole, já nechci hazardovat moc, tak mám tam Bčko, to je to hlavní. Vystřelil to nahoře, tak. Nějak bych tam mohl skočit. Dobré. Tak, mám Bčku, já už myslím, že to nedám. No a teďka si to v pohodě můžu tady jak Rambo prokosit. You say something. Jsem zvědavý taky na toho bose, jak ho budu dávat. Já tam nebudu skákat, tak. Tak a můžeme jít, takže. Tady bude fialová podlaha teď. A je tu boss, kterého s tím si rád hrají. Nemyslím to nějak uchylně, ale Ježíš marna. Rád ho takhle obskakuji, jo. Tři, jo. Maximálně můžu hodit tyto disky tři. Dá se to zvládnout. Je to fakt úplně jednoduchý boss, víte to. Prostě je tady jakýsi přerostlý šikmovoký robot a je trošku víc naspeedovaný, když je fialový, ale to nás vůbec nemusí nutit do emarské nálady. Jednoduše ho rozstřílíme jak kupu železa. Tak, a chcípli z tohle zbraní jsem ho dal. V tomto levelu je esko. Můj nejoblíbenější level, kde se taky mění animace v této verzi, ale je to Hangar. Je tu písnička z prvního levelu. A jsou tu takový nepřátelé, kteří jsou pro mě úplně nejvíc prostě super, jo. Takže. Tak, Fko. Tak beru ho zatím, než budu mít něco jiného. Tady se to třeba hodí. Tak, tady jsou takovéhle zdi. Takže. Já ty zdi ničím. Ono po těch zdech můžeme přeskákat, jo. Ale nesmíme na nich stát dlouho, nějak nás zabijí, jako nahoře. Ale jakmile už jsou takhle vyrostlé, tak už můžeme v cajku. Já jsem to tady mohl ukázat, jo, tak jsem to dřív dělal, ale to je jedno. Tak, proničíme zdi. Tak, tady bude taky zeď. Tak, kterou zničím. Kde bude další zeď, kterou opět zničím.
A pokročím dál. Takže tady to chce trošku. Tak sem. Tak a jdem dolů. A opět like bosses, to projdem. Tady na tenhle vozík musím skočit, tak abych se pak dostal nahoru. Tady zničím vozíku. Tebe tam nahoře sestřelím. Tak a tady bude esko. Dole. Tak esko nemám. Jsem fakticky zvědavý, jak budu dávat ostatní levely bez esko. A počkat, v posledním levu je ještě esko. Tady nemohu skočit nahoru, nevadí. A po této části už následuje pomalu konec a nejhorší část. Já vám ji ukážu. No uvidíte, protože se jak musím dostat. Ano, jsme tu, kde vyrostou. Tak tady vidíte, že to chodí po dvou, takže musíme rychle. A tady tu zeď rychle zničit. Jo, dobré. A tady. Tady na vás běhají ze zadu a ještě na vás střílí to dělo. Jak jsem říkal, ty skličující situace. No vidíte, a střílí ještě takhle otravně. No, vypadni, ani tě nechci vidět za mnou. Tak život. Ty. Tady jsem malem chcípl, tady chcípl vyřida, to vím, když se to. O to s. Ježiš Maria, no, fakt super. Neběhejte tu. Tak, dal jsem to. Saumovám, segra se vlítla, jak jeli to vymletý blondiaty. Tak, a jsme v posledním levu, které je hnusné. A tady musím získat esko. To je Bčko, já nechci Bčko, chci Sko. OK, takže se můžeme rozloučit s tím, abych to dokončil bez jediného chcípnutí, no to s tím se můžu rozloučit déle, ale ještě jedno Sko tam bude a pokud to nezískám, tak se radši fakt už půjdu radši zabít. Ty vole, jo, dobré, toho jsme dali. A tady bude Sko někde, tady někde bude Sko, já to vím, ne, tady ještě ne. Takže, já to tady rychle proběhnu, vidíte takové chlupaté kole, co nás hází. Esko, esko, jo, zůstalo mi tam esko, Tak a teďka si to hezky budu už vyvražďovat, takže. Doufám, že tuhle hru aspoň s tím eskem dokončím. Tady na ty kašu tyhle zničím. Ono je lepší je ničit, protože aby vám furt lítali nějaké chupaté koule dozad, to není moc příjemné. Tak a jsme na konci, kde já jedině doufám, že to zvládnu, jo, protože fakt mě štve, že jsem tolikrát chcípl, úplně kvůli blbostem, jo. Takže to zničím. Tak, teďka tady vyběhne první alien, další alien. Což nejsou bossové, dobré, neskočil na mě. Tak, a tohle musíme rychle pro ní prostřívat, já zdrhnu od těch alienů. A dal jsem to, jo. A opět jako v každém akčním filmu vše mi vybuchne za prdelí. Ano. Když je celý ostrov explodoval, nebo to byl meteorit, ne? Já jen doufám, že za to asi Konami nebude brát autorské práva, když tak tam nahazím nějaké copyrighty, doufám, že to pomůže. Takže vidíme jakési titulky, jakési, no vidíte, jakési debilní jména, s promiňtím, ale nebýt jich není hra, takže já se s vámi loučím a děkuji za skladování, takže víři doufám, že tohle ti stačí, když tak písním, pokud to mám dát fakt bez úmrtí, ale chce to, no, já vím, že to chce bez úmrtí, ale no nic, tak čo.